se musím přiznat, že právě mě docela stresuje, že vy dva budete na akci. Já teda taky, že jo, budu v Brně. Akorát, že já nebudu mít potom kašlíček 3 roky, víš co potom, to je ta věc. Příští epizoda má být 40, že jo? Aha. Tak a DJ bude psát, ty vole, já to nezvládám dneska. Vole, já jsem nespal, vole, a je to úplně, prděli jsem. A Styrak. Tak to je konec. A včera jsem byl na basketbalovém tréninku a stala se mi taková jedna vtipná věc, ne? Martine, ty jsi natáčel video o tom, že když jsi ve společnosti, tak je lepší říct, že jsi pedofil než youtuber, že se na tebe pořád lidi koukají lépe, jo. Já jsem tak nějak přemýšlel, že se budu snažit tajit svoji práci před mýma spoluhráčema, jelikož hraju za Ačko za chlapy, což jsou všechno dospělí chlapy, prostě okolo 20 až 30 let. Šel jsem k hale, šel jsem se protahovat, ne, a protahuju se před tou halou a říkám, tyhle, tam vevnitř je nějak moc lidí prostě, tak se tam jdu podívat. A on se hrál přátelák. Ten tým, za který trénuju, hrál přátelák s jiným týmem, ne, mladí kluci, okolo 12 až 15 let, vejdeme do haly. A říkám, ty vole, bude to v pohodě, nikdo si mě nevšimne, já se tady budu nenápadně házet. Jdu k lavičce, jdu se napít. Přiběhnou za mnou 3 kluci a na férovku. Čaudy, můžu se s tebou vyfotit? Úplně na celou halu. A já říkám, hele, klidně se s tebou vyfotím, ale musíme to udělat tajně. Jo, to je v pohodě, pojď nás vyfotit, pojď, hele, pojď, můžem. Pan režisér Steráky Dary Kari. Jo, pane režisér Steráky Dary, ten link, co jsem já dostal, nefunguje. Cože? Ty chceš mi podkopovat tady autoritu? Nefungoval. Já jsem si koupil formičky na perníky, jistě budeme volepec. My jsme si koupili speciální. Pane režisér. Vydrž, já tady mluvím o perníčcích, kruci písek, neser se nemých perníčů. Místo sněhuláka, to bude nějaký šílený plazmagan a tak dále. Martine, co pak? Ten link nefunguje. Ale Martine, tak se stílej, no, já nevím, co ti mám říct. Já nic nevidím, jak chci taky perničky. Ježiši, takže tak počkej. Ty můžeš založit playlist. Já mohla... jsem to neuložil, ten playlist. Líbilo se. Co je ten podělaný podcaster, já snažím to tady. Hej, ty jsi smazal ten playlist? Ne, ten playlist tam je. Jo, já ho vidím teďka playlist 0. No, protože přesně to tam vidím já, že jo? Aha. Martine, jaké je tvoje nejoblíbenější cukroví? Perničky. Taková nuda, ty musíš být hrozný život. Ne, tak třeba, jo, představ si, ne, vanilkové roličky jsou to nejhorší, prostě to Satan přišel a řekl, tak na Vánoce budete žrát. Hej, přestaňte si bavit o perničcích. Já jsem se rozhodl, že dnešní trailery budeme vybírat podle random papírku z mé peníženky, takže hned na začátek bych chtěl, aby si mi vybral trailer na... prodej 450. Problémy s erekcí, promiň, tady nemáme. Hej, a zůstali jste po titulkách, by the way? No, tak tam byly 2 scény. Amatér, nebo co, tyjo? Tam byly 2 scény, já se podívám na to, protože říkám, výborné, jdem, a pak ho víš, že tam byla druhá? To já jsem zůstal i přesto, že můj penis už byl nejskutečně napěchovaný a už jsem fakt potřeboval, tak jsem to stejně vydržel a viděl jsem to. To, že jsi potřeboval mít sex, to jako ne, vole, potřeboval jsem na záchod. Hráč Natus Vincere, Navi, Guardian, tak dnes se zasnoubil, se to nějakým způsobem Klacovi dostane, tak od nás od kluků z podcastu gratulujem k zasnoubení a samozřejmě ať to střílí i v manželství. Ne, počkej, to ne, to ne. To dneska není bohužel technické okénko. Na PlayStationu, tak se musí za multiplayer platit, stejně tak jako na Xboxu, že jo. Shodou okolností jsem zrovna dneska to platil, abych si zahrál Titanfall multiplayer. Stálo mě to, mám pocit, 570 korun na 3 měsíce, asi. What? Cože? No. Pokračuj! Co? Já myslím, že Strak by to mohl tak jako hezky uzavřít, takže konzole versus počítače stereo, ukonči to. Záleží na tom, na čem hraješ, hlavně, že si zábavu užiješ. OK, tak jo, tak to wrap up tem to. To bylo ono, to byl ten wrap up. No tak jako wrap up tem znamená, že se rozloučíme, víš? Dobrá. Tak jo, takže dámy a pánové, mějte si krásně, užijte si zbytek večera a uvidíme se příští týden, kde bude pravděpodobně jenom Martin Rota, protože já a Asterak budeme mít rýmičku. Mějte se fantasticky, užijte si zbytek večera a díky, že jste se koukali. Pa, pa.